Pedálové odpadkové koše New Icon od společnosti Brabantia jsou dostupné v mnoha krásných barvách a velikostech. Tento 5-litrový pedálový koš se skvěle hodí do koupelny, na toaletu nebo do dětského pokoje. Pedál lze lehce ovládat a víko odolné proti zápachu se zavírá pomalu a potichu. Sáčky Brabantia Perfect Fit jsou barevně odlišené. Zkontrolujte barevný kód na vnitřní straně odpadkového koše Brabantia a zajistěte tak, že budete mít vždy tu správnou velikost. Pro tento koš používejte sáčky Brabantia velikosti 2TV Perfect Fit s praktickou stahovací páskou. Sáčky přesně padnou na koš a zůstanou skryté. Vyjmutelný plastový vnitřní koš lze snadno čistit. Protiskluzové dno poskytuje maximální stabilitu a chrání podlahu před poškozením. Tento pedálový koš New Icon má kapacitu o objemu 5 litrů. V průměru měří 20,5 cm a má hloubku 27,2 cm. Se zavřeným víkem má výšku 29,1 cm a s otevřeným víkem 47,1 cm. Pedálový koš Newlcon je dostupný v různých barvách a velikostech. Je navržen pro denní používání a má 10letou Brabantia záruku a servis.